Nazdar, děti. Ahoj, děti. Já jsem ráda, že jsem s váma. Víte, kdo jsem? No, ty si myslíš, že tě nepoznají? Já si myslím, že tě děti poznali, i když tě viděli jenom jednou. No právě, vy jste mě viděli jenom jednou a to jsem ještě vypadala jinak, že, tati? No, to si vypadala jinak, děti. To měla na hlavě takový čepec a neměla žádné vlásky, protože se zrovna léčila z velké nemoci, že, Stázinko? Jo, jo, tak jsem se musela vrátit do nemocnice a už mě doléčili a podívejte, jaký krásný vlasy mi narostly. Já jsem taková šťastná z toho. No, to je krásný, krásný vlasy. Tak a chtěla bys něco dětem povyprávět, Stázinko? No, jestli můžu, tati. Jo, můžeš, já budu klidně poslouchat takhle, úplně v pohodě, vykládej. No, děti, já bych vám chtěla říct, že mám strašně velkou radost. Já ať cokoliv vidím, tak se raduji. No, protože jsem byla v nemocnici 2,5 roku, nemohla jsem chodit do školy, na procházky, všude, a tak kamkoliv vyjdu, tak se dívám, co je tam krásného. No počkej, ty bys se, Stázinko, úplně rozuměla s naším kameramanem, s Honzou. Ten kamkoliv přijde, děti, tak obdivuje tamhle ptáčka, tamhle kytičku, tamhle kousek rosy na lístku. No vidí nádheru v té přírodě. No a Stázinka teďkom to, co vidí, tak se ze všeho úplně raduje, protože to neměla. Jako kdybyste vy byli dlouho nemocní a nikam byste nemohli. A ona skutečně takhle dlouho nemocná byla a my jsme ani nevěděli, jestli se z té nemocnice vrátí. Že, Stázi? No, já jsem to taky nevěděla, jestli se vrátím domů, tak jsem šťastná z toho, co mám, raduji se ze všeho. I z toho, že se můžu učit, sice jenom přes tablet, přes počítač, ale můžu se učit a vidím učitele a je to fajn. No a z čeho se ještě raduješ? No třeba, že vidím. No právě, děti. Včera, jak jsem jel autem, tak jsem viděl, jak maminka vedla za ruku chlapce. Bylo mu asi tak 14-15 roků a maminka ho za jednu ruku vedla a v druhé ruce ten kluk nesl slepeckou hůl. Ten chlapec neviděl, maminka ho musela vést. No a proto já jsem šťastná, že vidím všecko možné. Třeba jsem šťastná, že přišel tady strejda Honza, že nás natáčí a že má černou roušku. No to ten kluk, co nevidí, vůbec nevidí, že? Já to vidím, že má černou roušku a šedomodrou bundu. A děti, co teďkom vidíte vy? Co je krásné, na co se díváte? No děti, podívejte se kolem sebe. Jakou krásu vidíte kolem sebe? Třeba maminku, tatínka, sourozence, nebo třeba nějakou kytičku. My tady taky máme kytičku, takovou krásnou růžičku žlutou a se zeleným a se žlutou stužkou. A ještě tam je něco, Stázinko, že? No, to je, myslím, nevěstin závoj, že? Ta kytička tady s těma být. No přesně tak, to je nevěstin závoj, pokud to dobře umím poznat. No, a takže děti, mě by moc zajímalo, z čeho se dokážete radovat. Protože Stázinka teď nevychází z údivu a nevychází z radosti. Z čeho ještě máš, Stázi, radost? No, děti, třeba, já teď jsem úplně šťastná, mě chutná jídlo. Já jsem to předtím moc jako necítila, ani jsem moc nemohla jíst a bylo mi pořád špatně a teďkom, když dostanu jenom chleba třeba s něčím, jo, já si to tak vychutnávám, to je tak dobroučký. A nebo když dostanu polívku, já si to tak vychutnávám, tak jsem vděčná mamce, že nám vaří. A nebo něco jiného, a teďkom dokonce máme doma dort. No, takový jako zvláštní dort. No, asi to, no, já to řeknu. Máme doma řízkovej dort, protože mamka má narozeniny. A ona si přála takovej dort, tak jeho taťka zařídil. No, tak aspoň jednou dostane jiný dort než jindy. A to by to vadí? Nebo nevadí? No ne, já z toho mám radost, že mamka má radost. No ještě jsem sice neochutnala, ale uvidím. Já si myslím, že to bude super taky. No, děti, takže radost můžeme mít ze všeho možného. A třeba Stázinka má ještě jednu speciální radost. Co si, Stázinko, ještě dostala nového? No, tak se podívejte, já mám nový šatičky.
No, mám z toho radost. Ale stejně mám větší radost z toho, že jsem doma s mamkou a s taťkou. To jsem nebyla, když jsem byla v nemocnici. No, některé, někdy si jako tak se vztekáme, to já nechci na sebe obliknout, že a to se mi nelíbí. Děti, taky to děláte někdy? Stázinka to nedělá, ona je šťastná, že jako něco takhle má. Ne, že by to bylo škaredé, ale prostě už z toho nemocničního, dva a půl roku v nemocničním, jako tak se raduje z toho, že může být oblečená jinak. No, ono také v Biblii je napsáno, že ta příroda je krásně oblečená naším stvořitelem. Takže ono tak úplně moc nezáleží na tom, co máme na sobě. Já vám to přečtu, děti, jo? Podívejte se na polní lilie, jak rostou, nepracují, nepředou. A přece pravím vám, že ani Šalomoun v celé své nádheře nebyl oděn tak jako jedna z nich. A Šalomoun, děti, to byl někdo, to byl pan král. Král, který měl kolem sebe samé krásné věci. Co třeba tati měl kolem sebe? No, postavil paláce, spoustu paláců, krásně se oblékal, výborně jedl, měl každý měsíc, o něho staral jiný kmen z národa, no, měl se nádherně. Ale pán Bůh řekl, jak je tam napsáno, pán Ježíš řekl, Šalomoun není krásněji oblečený než polní lilie. Než tahle ta růže, jak je tak krásná, tak nic nemůže být krásnějšího, než jak to udělá, jak to stvoří Pán Bůh. Takže děti, zkuste se radovat z toho, co máte. A kdybyste měli třeba nemoc, tak se zkuste radovat, že budete zdraví. Že vás Pán Ježíš uzdraví. Protože Stázinka Pánu Ježíši moc děkuje, že se uzdravila, že už není nemocná, že jí narostly krásné vlásky, kudrnatější než mě, teda že, Stází. No, já mám radost takových vlasů. No, vidíte to, ona se raduje naprosto ze všeho. Zkuste se radovat z toho, co máte kolem sebe a poděkujte také za to mamince, tatínkovi a Pánu Bohu. A příště zase někdy ahoj. Ahoj děti, čau.